Jsme více ve jménu krásy, jsme méně bez ní. Neviditelná pro svoji energii, pro svůj odstup, pro svoji nebeskou beznaděj. Simone Weil věří, že krása z dávných věků zachraňuje svět. Rainbow viděl v kráse formu teroru. Egypťané chtěli krásou pyramid prodloužit život ve smrti. Řekové objevovali krásu těla silou pravdy. Krása je pupeční šňůrou našich životů. Byla s námi od počátku věků a bude s námi na věčnost. Svými hlubokými kořeny zachraňuje svět. Welcome to the Prague Writers Festival. Vítejte na festivalu spisovatelů Praha. Dancing saves the world if you know the right steps. Možná i tanec může zachránit svět, pokud znáte ty správné kroky, které stoupají vzhůru, zatímco my jdeme dolů. It's a fantastic pleasure to present Je mi velkou ctí, že mohu uvést diskusi na téma tanec a tonutí. I'd like to introduce Alma Guillermoprieto. Představil Almu Guillermoprieto. Almo, zvíte na scénu. Alma Guillermoprieto. V tradici literátů Joan Didionové, Naipaula a Kapuščinského rozplétá gordické uzly despocie a imperialismu. Politické zápasy Latinské Ameriky objasňuje celému světu na stránkách významných periodik jako The Guardian nebo Washington Post. Narodila se v Mexico City, v dospívání odjela do New Yorku, kde studovala tanec. V 70. letech ho vyučovala na Kubě. Zdejší atmosféru spojenou i s věčným nedostatkem a prudkými společenskými změnami zaznamenala v úspěšném románu Tanec na Kubě. And equally great pleasure to introduce Junot Díaz. Junot, pozvat na scénu Junota Díaze. Junota. Junot Díaz, jeden z nejmagnetičtějších hlasů současné prózy, se narodil v Dominikánské republice. V jeho 6 letech rodina přesídlila do Spojených států. Kulturní rozdvojení se prolíná celým jeho literárním dílem. Zaujal hned svým prvním románem krátký, leč divuplný život Oscara Wilda, který získal v roce 2008 významnou americkou Pulitzerovu cenu. Také další kniha A v tu chvíli je po lásce se stala nejprodávanějším titulem v anglicky mluvících zemích. Na festivalu spisovatelů Praha vystupuje podruhé. And the moderator on her way upstairs, Maria Golia, via Cairo. The Cairo that exists in Texas version of Cairo. Thank you for joining us this afternoon. I would just like to very briefly thank everyone who organized this festival and all of the staff and the people who worked and the technicians and the fantastic translators out there in the back that we never see. And of course, Michael and Vlasta March who organized for us, and thank you for being here. So our theme today, Dancing and Drowning, was devised by the very enigmatic poet Michael March. So I just briefly unpack that while introducing our guests.
A já se to Of course, pokusím the trošku dancing part osvětlit. relates to Alma Guillermoprieto, who is the author of Dancing in Cuba and of Samba, among many other things. She studied dance in Mexico, where she was born, and in New York in the late 1960s, which was the heyday of the American avant-garde, a time when artists were rebels and people were in the streets demanding peace in Vietnam and equal rights for African Americans and for women. Society was on the move, and so was Alma, dancing her way from New York to Cuba, where Fidel and his followers were trying to change the world, and then to Brazil, which was a world in itself. So I think that exploring these cultures through her art launched Alma on a new trajectory, and she turned to writing. Risking her life to report on the wars in Nicaragua and San Salvador for The Guardian and The Washington Post, and more recently on the demagoguery of Bolsonaro in Brazil and the drug wars in Colombia, where she lives. Few writers have such a grasp of the megaculture called Latin America, and I think only a dancer like Alma could deliver its very hard truths with such death-defying grace. As for Junot Díaz, the title of his first collection of short stories was Drown, and it was about being washed up on the shores of urban America where his family moved when he was 6. They came from Santo Domingo, which wasn't paradise, unless you compared it to New Jersey, where they, which was their home. Junot was a Dominican kid who loved to read, growing up tough in the 1980s when America's war in Vietnam was lost, and the bad karma just begun, when the freedom movements of the 1960s were history, and a crack epidemic of tsunami proportions was gaining speed. His stories were about living in the riptide of society, struggling for a foothold. And his voice puts him in the room, direct, confidential, a blazing bilingual slang that turns tenderly descriptive when you least expect it. His stories are about outsiders finding a place, looking for love, giving up, starting over. Junot has a large readership, not to mention a Pulitzer Prize for many reasons. But I think a big one is that however particular his characters and their stories, everyone can relate to the subtext, which is that staying afloat isn't easy, but it definitely has its moments. So, there it is, dancing and drowning, but where do they connect? I thought of gravity, the force that literally drags us down, but that also serves as a metaphor for the pressures of life, including the fact that our planet is getting tired of putting up with us. I think that with gravity you've got 3 ways to go. You can give in and sink like a stone, or you can defy it like a dancer by sheer force of will, or you can put it to work for you. You can take it on like any other law of nature, like birth or death, the things that we can't change, but that change everything. So I guess everyone takes it on, but writing is one way of doing that deliberately, and that's where I'd like to start our conversation. Junot, Alma, how are we bearing up these days? What weighs on you? What is weighing on you in your work in these days? Well, I think one consistent, to my surprise, throughout these 4 days of the Jedna festival, taková věc, která mě překvapila v posledních 4 dnech tady na festivalu, nebyla ani tak krása jako hrůza ve formě ničení a blížící se apokalypsy. Ne, že bych s tím nesouhlasila, ale pokud využiju to slovo gravitace, vy vlastně v tanci gravitaci používáte i k tomu, abyste se zvedli. A já si myslím, že v Latinské Americe právě dochází k ničení různých druhů, k ničení Amazonie. A to je takové jedno moje téma také. A také vidíme, že dochází k velkému napětí různých sil, které působí proti sobě. A to takovým způsobem, že
Doufám, že se podaří, aby se zrodila nová politická vize, nikoli strana nebo hnutí, ale takové vnímání světa, které by mohlo propojit různé naše identity. To znamená potřebu nebýt radikální, ale sjednotit se a sjednotit ty různé identity, které v nás fungují. A to je, myslím, zásadní, abychom se navzájem a sami sebe nezničili. Vy píšete... Vy nepíšete fikci, ale co na to říkáte vy jako beletristický autor? Samozřejmě máte určité sociální podtexty, ale je to přece jen beletrie. Já bych nejprve chtěl poděkovat za pozvání a za krásný úvod Marie. Opravdu jste to řekla krásně. Já si myslím, že je v těchto dobách, v této době důležité zdůrazňovat the sort of astonishing role that překvapivou the sort of astonishing role that journalists play in helping to explain our world. V tím, že nám pomáhají vysvětlovat náš svět. More and more what matters most about what's happening is sort of being Zdá se, že na dnešním dění je stále důležitější, disguised or blocked by že to, co je nějak blokováno nebo zakrýváno komunikačními kanály a překrýváno nějakými povrchními informacemi, tak musím říct, že jako autor beletrie in some ways, especially from the context I come from, zejména pokud přihlédneme ke kontextu, z kterého vycházím, represented for me tak pro mě vždycky novináři představovali něco, k čemu máme vzhlížet. The internal work of writing books protože psaní knih vás tak izoluje, profoundly that sometimes it's very že easy občas to lose, bývá až příliš snadné ztratit pojem o okolním světě. I myself resonate very strongly with what Alma is saying. Já osobně bych se podepsal pod to, co říkala Alma. As we've seen, the ability for our cultures že schopnost našich kultur spustit transformační hnutí je něco, co tu vždycky bylo jako možnost. A já proto doufám, že než se dostaneme na samotný pokraj, tak budeme schopni se nějak spojit a zabránit tomu. A teď nezáleží na tom, jestli jste novinář nebo nějaký hermetický autor beletrie jako já, tak o co se musíme snažit je, abychom dokázali popsat, co je ta hrana, na kterou se nechceme dostat. A někteří už začínají z té hrany padat. A doufám, že my všichni se snažíme tu hranu detailně popsat, abychom pochopili, kde se teď nacházíme. A myslím si, že je stále obtížnější to popsat v době, kdy dochází k útoku na pravdu. Všichni to zažíváme jako čtenáři, jako autoři. Já žiju v Egyptě a tam už jen psát, vydat něco tiskem je politickým aktem, ať už napíšete cokoliv. Asi budete se mnou souhlasit vzhledem k tématům, o kterých píšete, ať už formou fikce nebo nikoli, tak je tu stále ještě ta možnost popsat tu hranu. Já doufám. Let me say, first of all, that
Já bych k tomu asi řekla následující. Veškerá autobiografie, to je román. A vlastně i novinářská práce je svým způsobem fikce a ne protože bychom lhali. Já se samozřejmě maximálně snažím, aby informace byly co nejpřesnější, ale vzhledem k tomu, že my jako novináři můžeme pojmout svým vnímáním jen opravdu malou část světa v daném momentu a tím vlastně ignorujeme všechno, co se děje kolem, podobně jako kamera. To znamená, že svým způsobem rámujeme tu realitu. A beletrii závidím to, že může být jakýmsi věštcem, aniž by si to uvědomovala. Myslím si, že zejména v případě science fiction je až podivuhodné, jak autoři jsou schopni předvídat budoucnost. My jako novináři tuto vlastnost nemáme. My máme opravdu velice omezený záběr, který se omezuje na přítomnost. A také proto, že pracujeme tak rychlo, často jsme nuceni i ignorovat minulost. A v mé práci se snažím právě tu minulost brát v úvahu co nejvíce. Ale bohužel většinou se stává to, že ignorujeme minulost a neuvědomujeme si budoucnost. To znamená, že se omezujeme jenom na to, co vidíme a slyšíme, což je velice maličká část světa, zatímco vy si můžete hrát s celým vesmírem. Nemusí být třeba příjemný, ale vlastně i proto potřebujete být o samotě, abyste mohli pojmout celý ten vesmír, alespoň myslím. To se vlastně týká trochu i paměti. Junot napsal dětskou knihu. Hlavní hrdinka je dívka, která je odjinud. V její škole je hodně dalších dětí, které jsou odjinud, ale nevědí vlastně odkud. A to v té knize řeší. A někdo, myslím, řekl, že paměť je matkou umění. Myslím si, že je to i důležité téma pro dospělé, ale vy jste to zpracoval v dětské knize. Myslím si, že to také hodně souvisí s identitou. One of the strangest things about being young. Na tom, že je člověk malý, je nejdivnější to, ne tedy, že já bych byl malý, ale když je někdo mladý, tak na tom je nejdivnější to, jak často naráží na to, že rodiče a starší lidé v jeho životě vyprávějí své vzpomínky. Čili vzpomínky vás pronásledují nejenom přímo formou vlastních vzpomínek, ale také tím, že vás v životě obklopuje spousta dospělých. Stane se třeba, že slyší písničku, něco vidí cestou z auta, nebo si sáhnou na látku, jedí určité jídlo. A okamžitě se jim vybaví velmi mocně vzpomínky. Nevím, jak to funguje u ostatních, ale když jsem byl malý, tak se sourozenci jsme si byli velmi vědomi toho, že moje rodiče opravdu řada věcí pronásleduje. A nevěděli jsme úplně, jaké vzpomínky je to straší. Občas nám to vysvětlili později, často ne. Ti z nás, kteří pocházejí ze společností, které mají opravdu hutnou historii, anebo procházeli traumatickým přerodem, který měl dopad na dospělé, tak vědí, že dětství v takovémto světě znamenalo být detektivem, který se snaží přijít na to, co se to pro Boha stalo, než jste se narodili. Co to asi bylo, že to opravdu jako duch straší vaše rodiče. Já jsem narodil v roce 68, představte si to, v Karibiku. Pak mě bylo 7, 8, 9, tak asi víte, když vám to řeknu, co se dělo s dospělými, kteří si prožili toto bouřlivé období v dějinách Latinské Ameriky. A teď najednou se snažili vychovávat děti a nějak se protlout s životem.
Paměť nás může svádět a obelstít. Ale často se mi zdá, že také bojujeme s nepochopitelnými vzpomínkami dospělých ve společenství, do kterého patříme. A pro mě to bylo vždycky velice těžké, minimálně jako dítě. Měl jsem pocit, že se koukám na film, je vypnutý zvuk a nerozumím titulkům. A přesto to musím nějak pochopit. You specifically work with the great spark for so much fiction, which is the memory of loss. Ty konkrétně pracuješ s pamětí ztráty, která může být tvůrčí jiskrou pro beletrii. Nevím, jestli to je pro tebe důležitější než vzpomínky tvých rodičů. Zajímalo by mě, jestli právě náhodou vzpomínky na zprávu nejsou tou tvůrčí pecí, ve které upečeš své dílo. Pro mě to tak do značné míry platí. Odvezli mě do Spojených států, když jsem byla malá a já jsem měla pocit, že mě vezou do země mrtvých. Vůbec nekecám a nepřeháním to. Naštěstí mě v 11 vrátili do Mexika a já jsem měla pocit skutečně, že jsem se vrátila do světa živých. A ve mně to probudilo potřebu vyjadřovat se slovy. Co mě děsí na stávající krizi ve Venezuele, je, kolik exulantů teď bude žít s touto pamětí ztráty. Žila jsem v Bogotě a viděla jsem, jak na ulicích stojí podél ulicí řady rodin. Matka, otec, 2 děti, 3 děti, tchýně, které přímo na ulici žebrají o jídlo. A to se týká 1,5 milionu Venezuelanů. A všechny z nich tato paměť na takovéto roztrhání života, roztrhání vlastní identity a paměť ztráty budou do konce života honit jako duch. Přesunutí na jiné místo bylo jedno z vašich témat. A když říkám jiné místo, tak to znamená i to, vlastně, že vás vzali z místa, kterému jste rozuměli, do místa, kterému nerozumíte. Že vlastně, abyste pochopili ten kontext, tak byste skoro potřebovali si k tomu pustit, k tomu životu titulky. V rozhovoru s Michaelem Marchem si hovořil o identitě. A mně to znělo trochu paradoxně. Mám pocit, že dneska si každý chce udělat jméno, jak se tak říká, třeba na sociálních médiích. Každý chce, aby ho někdo sledoval, aby někoho ovlivňoval, aby měl osobní totožnost, identitu. Na druhou stranu, ale zase vidíme, že se útočí na různorodost, ať už rasovou, anebo kulturní, tak přírodní, fyzickou, v přírodě. Mně to připadne jako paradox, ale třeba to tak není. Třeba je to tak, že prostě já musím mít identitu ve světě, který je ničen. Online, in the online world, když strávíte na internetu hodně času, tak jedním z dopadů je, že jste přišli o realitu. Přišli jste o reálný svět. A pokud nemáte reálný svět, tak se musíte ze všech sil snažit být. A abyste mohli být na internetu, tak musíte nahlas křičet. A musíte neustále prohlašovat. Já jsem, já jsem, já jsem. Protože jinak na internetu nejste. Nemáte tělo, minimálně takové, které by fyzicky něco vážilo. Takže já si myslím, že částečně narcisismus dnešní doby pochází z internetu, ale nevím. Já učím na univerzitě, kde se tyhle věci studují. Kromě inženýrů a programátorů se spousta lidí zabývá dopady
sociálních médií na společnost. A mně připadne na snadě, že dochází k tomu, že lidi ze sebe dělají zboží. Že po vás chtějí, abyste ze sebe udělal zboží, které se dá prodat. A to mělo opravdu alarmující dopad na identitu. Prostě to, že musíte neustále vykřikovat své jméno, například. To je v podstatě to, že se prodáváte, že ze sebe děláte zboží. A to má vedlejší účinky, které jsou divné a občas zvrácené. Když po každém člověku chcete, aby se prodával, tak pak si těžko představíme, že lidé mají sami ze sebe vlastní hodnotu, aniž by byli cení jako zboží, jako komodita. V podstatě celá sociální ekonomika je o tom, že ze sebe děláte komoditu. A ti, kteří jsou nejméně populární, jsou následně považováni za ještě méně než nula, co se týče relevance. Sociální média tedy v podstatě zopakovala jenom daleko ostřeji nerovnost. A navíc to vedlo k tomu, že lidé jsou krutí a nedemokratičtí. Ano, na sociálních médiích a těchto platformách je spousta skvělých věcí. Na druhou stranu je to ale spousta obrovských korporací, které to všechno řídí. A dostanou za to zaplaceno. Ať už je využíváme, jak chceme. Mě často mladší přátelé kritizují, protože pořád odkazují k 60. a 70. letům, kdy jsme chodili na demonstrace, kdy jsme měli studenty pro demokracii a ve 100 000 jsme chodili po ulici a měli jsme jenom telefon. Nebo spíš teda telepatii než telefon, aby jsme se svolali. A teď prostě máme miliardu různých způsobů, jak se propojíme. Ale fakt se mi nezdá, že by se lidi mobilizovali kolem témat, která mě připadnou jako velmi palčivá. Ty jsi o tom zrovna nedávno hovořil, když jsme mluvili o tom, jak se mění přístup lidí k imigraci. Že prostě na jednu stranu na sociálních médiích říkají, že k migraci se má přistupovat takto a pak v reálu nic nedělají. Greta Thunberg, no díky bohu za ní, ale potřebovali bychom mít tak aspoň ve 150 000 vydání. A to v různých místech na světě. K tomu, co ty jsi říkala o klimatických změnách, Almo. Ale chci se dostat ke skutečné konektivitě, ke skutečnému propojení. Ano, prostřednictvím literatury to asi existovalo, ale já vlastně nevím, jestli se napojíme na lidi přes literaturu. Nevím, jak vy to vidíte. Já si vzpomínám, že třeba často jsem přečetla knihu a k něčemu mě to motivovalo. Myslíte, že lidi pořád knihy motivují? No, určitě, minimálně mě, jo. Zkracuje se čas. A lidi žijí v čase, který je rozdělený do malinkých fragmentů. Já učím na univerzitě, učí tam řada dalších starých univerzitních profesorů a minulý rok jsme udělali jednu věc. Všichni jsme vytáhli seznam předmětů, který jsme učili v době, kdy jsme nejprve začali. Já jsem tedy vytáhl ten svůj syllabus, byla nás skupina a když já jsem začal učit, tak moji studenti v té době četli 3krát tolik než teď. Asi nás to nikoho nepřekvapí a vůbec se na to nestěžovali. Já jsem učil 3 semestry práce během jednoho. To spousta důvodů. Když jsem začínal učit,
tak studenti byli lépe financováni, byli více podporováni, nebáli se tolik své budoucnosti, nebyli z ní nervózní, no ale kromě toho taky nebyla žádná sociální média. Prostě na výšce se dalo dělat jenom to, že se díváte jeden na druhého, nebo že si koukáte do knížky. Musím říct, že jsem si skoro z toho musel sednout a den se nevstal, protože jsem si to prostě nebyl schopný zpracovat. Kolik jsme měli volného času předtím, než začaly všechny tyhle blbosti. A projevilo se to při učení na vysoké škole. Neznám jediného člověka, který učí společenské vědy více než 10 let, který si nevšiml toho, jaký sociální média mají dopad na schopnost lidí udržet pozornost. Jack Womack, který byl historikem mexické revoluce, učil na Harvardu. Já jsem k němu chodila na přednášky a nezvládla jsem to. Bylo mě tedy 55 nebo 60 nebo kolik. A bylo tam 60 knížek jako povinná četba na ten jeden předmět. A nakonec přestal učit, protože prostě nebyl schopen zvládnout to, že by 4 měsíce trávil ve společnosti mladých lidí, kteří nejsou schopni číst. My pochopitelně doufáme, že nebo řeknu to takto. Ano, lidé se dokážou zkrátit, se dokážou soustředit pouze po kratší dobu. A člověk by doufal, že i za takovýchto okolností lidé z těch fragmentů, které se jim dostávají do mysli, se budou schopni nějak inspirovat, najdou tam moudrost, najdou tam inspiraci a všechny ty věci, které vám dá kontemplativní život. Prostě člověk to musí doufat. Musí opravdu. No, kdybych to naději neměl, tak by nebyl schopen učit. Dívám se na své rodiče a říkám si, oni neměli dost prostředků na to, aby přistupovali k nějakému tématu s velkou vášní. Nebyli schopni nám poskytnout tu emoční infrastrukturu, kterou děti potřebují. Ale z těch fragmentů, které měli k dispozici, se snažili dostat maximum. A jestli jsme se něčemu naučili z historie Latinské Ameriky, tak vidíme, že z malých fragmentů se dá vybudovat opravdu hodně. A proto já pořád doufám, že pořád je čas na to zařadit zpátečku. Pokud se dá stáhnout po takové hrozbě, po takovém ničení z okraje ekologické katastrofy, tak to tež platí i pro tu kulturu. You're doing great, but honestly, because this idea of attention span, it's true. I mean, people are sort of, we learn things and yes, we can unlearn them, but we have to consciously unlearn them. But that's hard to do when you're being taught those same things. And again, it keeps coming up, but it's also true. The idea of consumerism, the idea of how the commodification of things. I mean, it's coming at kids. I mean, I'm fortunate. I mean, we're a bit fortunate because our generation had some foot in on more solid ground, so that we could make this transition to the extent that we wish or not wish, and still be capable of. We have a longer attention span. Let's put it that way. But this comes to the idea of the sort of deluge of information. And I wanted to ask you, because you were the bureau chief of Newsweek, wasn't it, in South America? Yeah. So she was the bureau chief of Newsweek. So I'm sure that was very trying for you as a writer, because you had to do so many other things. But at the same time, I was wondering if you could tell us a bit about the difference about how news was determined and prioritized then versus now, because I dare say there's quite a bit of difference. But the end results were not that different. I lived in Brazil
in Rio for 2 years as the bureau chief for Newsweek before I quit. And I remember towards the end of my second year finding out that 451 Saint Terre, people without land, without property, had been assassinated that year. And I was living there. And I said, how can this be? I'm living here, I'm in Brazil, I'm following the news, and 451 people who have no land have been murdered, and there's no news. And I wrote a book about Carnival in Brazil, and I spent a year following the favelados of Mangueira, and the last month of that year I moved into Mangueira. And I was very fortunate because when the rains came and the floods started, every year in Rio de Janeiro, rains come, people die. And the rains came and I was in a favela and I saw that 19 people, I think, had died in the floods in Mangueira, and a total of 241, if I remember correctly, people had died as a result of the floods in Rio de Janeiro. During Carnival, oba, yeah. Beleza. And everybody is going around oba, and there were all of these corpses. So the news gathering process, I don't think, has so much even now to do with the fragmentation of truth or the internet as it does with a class system. And so, as long as the news is affecting a majority of poor people, we are free to ignore it. And if it is affecting a single, extravagant poor people, we will focus on it for a moment. But it doesn't really change the order of the world. The order of the world remains as we know and expect it to be. And so that principal fault in the news gathering and production system has existed for as long as I've been a reporter. Yeah, I think that's a good point. But I wonder why that is. I mean, is it the cult of celebrities? We only care, or is it no one cares? I guess, yeah, the poor, life is cheap, and poor people's lives are expendable. Are expendable. Yeah. Yeah. They're not noticeable. Yeah. I think this is the point about them. It's very difficult. I mean, I know the work here speaks for itself, but as you know, it is very difficult to train yourself to speak silence and to see invisibility. I mean, the first language of any society, the first thing that you learn is a society teaches you what not to see. It does not teach you what to see. It teaches you what not to see. And I think the hard work of any life, and this is what both journalists, nonfiction writers, what we're always trying to do is we're trying to work against that sort of cultural, societal mandate in all of our societies, which teach us, do not look, do not notice, and do not act. And, you know, it's a profound, talk about the gravity. For me, the biggest gravity as an artist has been to fight against my birth language, you know, my idioma natal, my language which teaches me not to see, not to hear, not to act. And, you know, part of what we're doing is you're hoping to teach people this new language, which is that we should see the things we're told not to see, we should hear the things we're told not to hear. But it's a constant struggle, and it's the human nature, you know. Societies have no stake at teaching people to view the world through a realistic lens, because then you all might tear this place the fuck apart. Right, well, and this comes back again to the way the news seems to be structured, which is to turn your attention, you know, like a sleight of hand trick away from what may be actually important or interesting. But there are people who are making those choices, you know, about what it is that, you know, does come into our attention, about what occupies our attention.
Oh, no question. So how do we, you know, especially, I mean, I know how I do it, but how do you speak to your students about inoculating themselves against this utter distraction in the midst of this deluge of information that's coming at them? I mean, how do you swim through that swamp? You know, again, I can only speak for my own praxis as a pedagogue, you know, is that, I mean, the first thing that we do with any student in all of our work is first, you've got to get students to sketch the cage. We're all in a cage, and each person's cage is very different. And the first thing you teach students is in modeling it through critical work, through reading the material where other people have been sketching cages, is first this concept that there are very oppressive forces around all of us. Let's see if we can put a name to some of them. Let's see if we can put a history to some of them. I mean, these are the first steps, always. And then I think what's also been useful is that a lot of these patterns that we're talking about really depend on people not being compassionate. This birth language that I'm talking about, this sort of like language that privileges power and erases the weak, really arises out of making sure that your sort of ability to be compassionate is undernourished. The more compassionate you have, the less likely it is for you not to notice that shit is super fucked up. But let me put in a good word for all of us. You know, all of us. And I was telling this story the other day. I remember being in Nicaragua after the Sandinista triumph, and being in a bus with a bunch of Sandinista soldiers who were coming down from a town in the hills called Estelí back to Managua. And it was 1 o'clock and it was time for the news, and the driver turns on the radio in the bus. Piri, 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 piri. Atención, atención, noticia especial. Bombazo. And so everybody who had been kind of joking around in the back of the bus says, hermano, subile. Turn the volume up, there's been a bomb. And it says, en Líbano, 251 soldados. In Lebanon, 251 soldiers killed. Ah, hermano, en Líbano, bajale, hermano, pone música. Turn the volume down, put some music on. That was in Lebanon. So we all have a limited ability to have emotions about people who are in a very different world from ours. And with the news avalanche that we have now, there's a limited ability to respond compassionately to everything. Yeah? So, for my part as a journalist, I don't see my role necessarily as motivating or transforming people. I'm the witness. Já jsem svědek. That's it. Bearing witness. Tečka. Yeah. I'm the witness. Já jsem zkrátka svědek. Everything else, you know. But it's also commanding attention. Because this is what we're talking about. I mean, one can only, even the most compassionate person in the world. I mean, it's like you say, when I'm on the streets in Prague and a homeless person asks me for money and they have a dog, I can't give them money because there's the people in Egypt that I have to give the money to. They don't have no dog. Dát nemůžu, protože je musím dát někomu v Egyptě, který nemá ani toho psa. Anything. So my compassion, I have to. Takže v podstatě já mám soucit, ale ten soucit a tu pozornost musím soustředit na ta místa, která znám. A to je asi lidské. I just wanted to be like very specifically clear. Já jsem chtěl říct jednu věc jasně. Pure compassion. Mně nejde o čistý soucit. What I mean is compassion as a civic imaginary. That clearly we get tired. O soucit no one can stay awake 24 hours a day.
rys společnosti. Pochopitelně všichni se unavíme. Člověk musí spát. Člověk nemůže nést břemeno někoho jiného celý den. Nejde vůbec o to, že bychom byli každý jako Ježíš Kristus, který vždy byl ke všem soucitný. Nicméně, být soucitným by mělo být součástí naší společnosti stejně tak jako volební povinnost. Ne, že budeme transcendentní jako Bůh, ale že prostě, když mluvíme o ctnosti, tak jednou z těch ctností prostě bude i soucitnost. Možná by se dalo říci, že krása sice svět nespasí, ale laskavost by třeba mohla. Já myslím, že krása zachrání nás, ne svět. Laskavost, to si myslím, že je věc, která se nedocenuje. A měla by si věnovat pozornost. Na jednu stranu tedy máme problém s nedostatkem pozornosti, respektive s omezeným množstvím pozornosti. A dříve jsme se byli schopni rozhodnout, kam ji upřeme. Teď se zdá, že nás svět tlačí k tomu, abychom tu pozornost věnovali zprávám, sociálním médiím a podobně. Ale vždycky přece máme volbu, kam svou pozornost upřeme. Na druhou stranu si hovořil o čtení, jakožto o životě offline. A zase tady máme možnost si vlastně vybrat, na co budeme dávat pozor a odpojit se od zbytku. Určitě tady je spousta lidí, kteří dokážou tančit, že ano. Když umíme tančit, tak chápeme, že tanec a čtení má spoustu věcí společného. Protože v momentě, kdy čtete anebo tančíte, tak vám nikdo není schopen nic prodat. No vy se smějete, ale to je pravda. Prostě firmy nechtějí, abyste tančili nebo četli. Protože když tančíte nebo čtete, tak nejste součástí trhu. Nejste na trhu. A čím jsem starší, tak tím více se s větší radostí uvědomuji, když tančím anebo čtu, že konečně mi 10 minut někdo něco nevnucuje. Něco mi neprodává. Mám z toho vždycky obrovskou radost. Asi všichni hledáme ta místa, kde nám pořád někde někdo něco netlačí nebo nenabízí. Protože opravdu to je trochu moc už. Takže zase tanec a čtení jako podvratná činnost. Mohl bych si vybrat klidně horší případ, jestli chcete. Pak ještě jedna věc, kterou jsem s váma chtěla probrat. Vy jste na různých místech, protože oba dva píšete jak španělsky, tak anglicky. Řekli několik věcí. A španělština mě zní melodičtěji. Vy jste se oba dva vyjadřovali k melodičnosti angličtiny. A ty jsi zrovna hovořila o pružnosti angličtiny, že v podstatě anglicky se dá říct, vyjádřit cokoliv, co chcete. A já bych se o tom rád dozvěděla trochu více. Na rozdíl od Almy, musím říci, že já bych ze španělštiny asi propad. Mluvit umím, rozhovor je v pořádku, když mluvím španělsky v televizi, tak se za mě asi rodiče nemusí stydět. Ale studoval jsem všechno anglicky. To je možná jenom můj osobní názor, každý to vnímáme jinak, celou věc učení se a získávání jazyku. Já jsem si všiml, že just instrumental exactitude že angličtina je jazykem, který je tak přesně nastavuje nástroje, že nemusíte s ním moc spolupracovat. Čili je to přesný jazyk, že když já řeknu větu, tak ten, kdo ji poslouchá, se mnou nemusí nějak zásadně spolupracovat a bude ji rozumět. Na španělštině se mi právě líbí to,
že má poměrně malou a nepřesnou slovní zásobu. A následně, pokud chcete říct něco subtilního, tak to musí být o spolupráci toho, kdo to říká a kdo to poslouchá. Třeba slovo probable znamená tolik různých věcí, že pokud myslíte něco konkrétního, tak to musíte dostat z kontextu, anebo z toho, čím to slovo obklopíte. Prostě na to musíte více pracovat. V angličtině prostě netančím. Fakt, nekecej, prosím tě. Já ty si dokonce říkal, že to je dobrý jazyk na tančení. Já to mám zapsané, že jsi to říkal. Říkal jsi, že je to dobrý tanečník. Junot řekl, a já věřím tomu, že to je pravda, že píše hodně pomalu. A proto v podstatě napsal jeden román a 2 sbírky povídek a jednu knihu pro děti. Já mám pocit, že to je dost pro každého. Ale já vím proč. Dovedu si představit totiž, že si hrozně dlouho musel pracovat na tom, aby angličtina tančila tak, jako tančila španělština. A zjistit, co to je protibod angličtině. A kam do toho vložit španělštinu, aby jsme měli pocit, že pořád mluvíte anglicky. A vůbec si to třeba nevšimli, a než si to všimneme, tak už mluvíte, už říkáte další věty. Je to spousta práce, ale angličtina to umožňuje, zatímco španělština ne. Španělština vám prostě nedá tolik manevrovacího prostoru. Já jsem nechtěl říct, že nikdo nemůže tančit s angličtinou, když chce. Já jsem říkal, že to byla moje osobní zkušenost a že to je taková, že když mluvím španělsky, a nebo cokoliv píšu španělsky, tak mám prostě pocit, že to je akt spolupráce. Že závisím na svém komunikačním protějšku. Dokážu napsat anglickou větu, která nikoho nezmate. Prostě bude přesně vědět. Nepotřebuje, aby si mnou spolupracoval. Prostě ten význam je v té větě. Nic jiného jsem neměl na mysli. Doesn't have so many words. That's what I'm saying. I was just doing a counter. English doesn't have so many words because it's trying to be inexact. V angličtině není tolik slov, protože by chtěla být nepřesná. Já mám pocit, že ona se prostě příliš vybrousila. Protože má prostě velmi širokou slovní zásobu. Ale byl to opravdu jenom můj osobní názor. No ale na druhou stranu, ve španělštině, právě protože všechno vychází z asociací, tak potom španělská poezie dokáže být opravdu nádherná. A pulsuje jako vlny. A krása anglické, nebo poezie v angličtině spočívá v něčem jiném. Já nevím, já jsem četla vaše díla, má pocit, že tančit s jazykem umíte všichni. No to si mě ještě neviděla tančit ve skutečnosti. Četla jsem tvůj tanec. Já jsem vyrostl v rodině, kde byli vojáci. A pokud jste měli rodiče v armádě, tak víte, že ten život je trochu jiný než život civilní. A co se španělštiny v té rodině armádní týče, tak ve španělštině se dá mluvit v podstatě v trpném rodě, ve smyslu někde se něco stalo. Stejně tak jako v češtině. Se to stalo. No ale, když máte rodiče v armádě, tak vždycky za to musí být někdo zodpovědný. A jsme říkali, no ale ono se to, ono to spadlo. No, ale pokud jste měli rodiče v armádě, tak to nešlo a oni se vždycky strašně naštvali. Říkali, že to musí být něčí chyba. Já jsem jako dítě hodně se cpala.
A já jsem tomu říkala tak doslova přeloženo. Ono se to snědlo a spolklo. A prostě španělsky to tak jde říct. Ono se to snědlo a ono se to... Snědlo se to a rozkousalo se to. A já jsem přesně mluvil tady tímhletím trpným rodem a moje matka si z toho rvala vlasy. Máme čas na pár otázek. Un poquito. Jenom trošku. Poprosíme někoho, aby přinesl mikrofon. There's a lady here in the second row. Get up there, Michael. I keep feeling this is too close. So hello, I'm Ethan. Jmenuji se Ethan. Vy jste mluvili o té myšlence prodávání sebe sama prostřednictvím sociálních médií. Myslíte si, že ve společnosti, která vychází z kapitalismu, tato sebekomodizace postihuje i autory, že píšou tak, aby prodali? A pokud ano, tak jak se to dá změnit? Má odpověď je samozřejmě, že ano. Hleďte. Když jste spisovatel našeho věku, tak to znamená, že se často setkáváte s redaktory. A redaktoři jazykoví mi pořád říkají jednu věc. Mně se třeba líbí jedna knížka, oni říkali, no tak to bychom teďka vydat už nemohli. A přitom to jsou knížky, které mi se líbí nejvíc. Třeba Toni Morrison. A on říká, no to bychom teď nemohli vydat. Dobrá, nechejme to stranou. Ať už vám je tolik, co vám, nebo tolik, co mně, tak já vám můžu dát pouze svůj osobní recept na to, jak to řeším já. Ať už vám je tolik, co mně, anebo tolik, co vám je, tak podle mě platí, a vždycky jsem to tak viděl, že autor má psát ne kvůli tomu, aby ho někdo schvaloval, ale aby něco objevil. Novináři to tak mají. Kdyby psali proto, že někdo bude schvalovat, tak by nepsali. Kdyby vám vláda řekla, my vás máme moc rádi, to, co říkáte, to se vůbec nestalo. To prostě nejde. Každý den, pokud berete literaturu vážně, tak musíme bojovat s pokušením. Psát tak, aby se to někomu líbilo. Psát to, co kultura chce, a ne to, co potřebuje. Kultura chce, abyste ji lichotil a abyste ji trošku polechtal. Potřebuje ale dozvědět se o stavu světa. Já se každý den ráno probudím a říkám si, to by bylo tak skvělé, jednoduché, jim dát těm lidem to, co chtějí, protože ten potlesk tak hezky zní. A pak si říkám, aha, to musím odtlačit od sebe. Většinou, když píšu špatně, tak píšu, protože píšu pro potlesk. A snažím se na to nezapomenout. A dělám to takto. Když si říkám, no já nebudu psát pro potlesk, tak pokud nepíšete opravdu skutečně aktivně, tak nakonec stejně budete psát pro ten potlesk. Takže já mám deník a každý den píšu, co si myslím o tom, jak mě lidi schvalují. O tom potlesku v uvozovkách. Já si to uvědomuji každý den. Pro mě je to obrovská... V podstatě každý den musím bojovat s tím, abych nepsali to obrovské pokušení, abych nepsal pro ten potlesk. Řada autorů píše pro ten potlesk a přitom dokážou být velice úspěšní. Charles Dickens třeba. Populární autoři. Detektivky píšou. Já jsem možná v tomto trochu divnej. Protože mně jde o to,
jak říct věci, které doufám, že ani nakonec říct nebudu muset. Ještě se vrátím k tomu trhu. Pro spisovatele v Latinské Americe jsou obtížné dvě věci. Jednak obtížný přístup k překladům, protože si lidi řeknou, to by bylo těžké přeložit do angličtiny a tak ti španělští autoři to napíšou jednodušeji. Čistě kvůli tomu, aby se to líp překládalo. To se stalo třeba Cortésovi. A pak třeba Carlos Fuentes nebo Garcia Márquez nebo Mario Vargas Llosa do velké míry. A to jsou autoři, kteří zavedli nejen kulturu literárních festivalů, ale také okouzlujících autorů. Takže řada z nás sem jezdí kvůli tomu, abychom byli okouzlující a milí. A jak se stanete úspěšným autorem, tak na to neustále myslíte. Máme ještě nějaké dotazy? Can you speak up a little bit loudly, please? Yeah. Oh, cool. My name is Connor. And I was wondering just to hop on the commodification train. Já bych se zase vrátil k tomu zboží a prodávání se. To a degree infantilized by Facebook and Instagram and Snapchat and the 24/7 news cycle. And it's hard to truly think about things that matter. A vlastně je těžké pak přemýšlet o tom, na čem záleží. Pokud jde o vás, Almo a Junote, jak si myslíte, že se můžeme vrátit k té schopnosti přemýšlet a soustředit se, aniž bychom byli neustále lákáni vydat z kapsy ten mobil? What was Michael Pollan's famous Michael Pollan řekl něco dost slavného o jídle, jak to bylo? Něco jako jeste málo, jeste jídlo, hlavně zeleninu, ale ne moc. Přesně tak. A to bychom měli aplikovat na ty sociální sítě. Vlastně v boji proti sociálním sítím. Jeste knihy, sociální média ne až tak moc. A jenom seriózní zprávy. Tak něco na ten způsob. Discrimination. I mean, to fight the automatic impulse, I guess, because vlastně bychom měli bojovat proti tomu automatickému impulzu, protože je snadné podlehnout tomu prvnímu impulzu. Já na sociálních sítích nejsem. I know I'm actually writing, which I do so rarely, because the only thing I want to read at that time are books. Vlastně chci v současné době číst jenom knihy. Takže nečtu zprávy na sociálních sítích. Takže čtěte knihy, ne časopisy. Časopisy občas můžete. One last question, please. Takže poslední dotaz z publika. I'm sorry, I can't see the legacy. Pardon, já tam proti světlu moc nevidím. My jsme tady úplně slepí totiž. Hello. Dobrý den. My name is Jade. Já se jmenuji Jade. And I just wanted to set up by saying, Juno, in your earlier talk, you mentioned bych chtěla říct, že Junot mluvil o tom, že psát o budoucnosti je psát o minulosti, znamená psát o minulosti. A také se to mluvilo o tom, že science fiction předvídá, kam se svět ubírá. A moje otázka je následující. Už ji mám. Omlouvám se. Here we go. Okay. If a novel takes a while and you aren't writing or predicting the future, like a science fiction, how do you navigate writing about the present in a timely jak manner? dokážete psát aktuálně o přítomnosti? How do you navigate writing a novel? Jak píšete román o přítomnosti nějakým aktuálním způsobem? I mean, we all know about. My všichni víme, being overcome by events. Že se stává, že nás pohltí události. Já jsem zkoušel psát science fiction před 11. zářím a pak přišlo 11. září a asi všichni si vzpomínáme, co jsme tehdy dělali. A
to, jak zareagovaly Spojené státy, byla větší dystopie než to, co jsem napsal, tak jsem musel celý ten rukopis vyhodit. Takže je dost možné se takto minout. Můžeme psát o tématech, která nějak neovlivní aktuální situace, protože to jsou nadčasová témata, je to o lidech, o boji s osudem a podobně. Často se to takto formuluje, když se předává Nobelova cena, že? Takže vlastně není úplně dobré stavět celý román na něčem, co jedna jediná událost může poslat do koše. Mě to tehdy dost naštvalo. Nejlepší je asi si pohlídat, aby vaše postavy byly to nejsilnější na celé knize, takže když se něco stane, tak ty úžasné postavy tu knihu udrží. Já píšu i fikci tedy, je to 4000, 6000 slov třeba a učím workshopy právě o té beletrii dlouhých forem a vždy navrhuji účastníkům těch workshopů, aby si udělali detailní poznámky do sešitu a pak ten sešit odložili a psali podle paměti, protože to, co zůstane v paměti, je to, co je důležité. A pak si to můžete zkontrolovat, samozřejmě třeba ty citace a podobně, ale musíte stavět svůj text na paměti. Takže i když píšu o přítomnosti, tak vlastně píšu o své bezprostřední minulosti. Už nám asi trochu dochází čas, ale my tady budeme a pokud budete mít zájem, můžeme si popovídat v soukromí. Všem vám děkuji, dámy a pánové. Děkuji, Junot. Děkuji, Alma. Thank you.